Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného Vasilka, dědečka Vasilka Srdíčkového. Vasilek se tady zdržuje na okýnku u tety, protože on si tady chodí i pro papáničko. My spolu jíme jogurt bílej a on ví, že když teta něco kuje a tady nějak pojídá, tak si s tetou dá samozřejmě jedině to, co může. Je to dědeček Vasilek. Přišel kdysi do útulku vážně nemocný. Dávali jsme chlapečka dohromady a on opravdu několik let byl takový, jakoby nebyl na tom úplně nejlépe. Pak se přesunul do fáze, kdy opravdu na tom byl dobře. On přibral, neskutečně se změnil. Přibral, byl to statný, silný kocourek, dokonce svého času byl dárcem krve. No a pak se doba přehoupla na stará kolínka, dědeček Vasilek vlastně už měl zdravotní potíže. U něj jsme zjistili onemocnění štítné žlázy, že jakoby zadýchával, nebylo mu dobře, nechali jsme vyšetřit srdíčko a nakonec z toho vyšla štítná žláza. Jo, měl úplně to dýchání, ta frekvence toho dechu byla šílená. A my jsme se tím zabývali, tak nějak paní doktorka Verunka, která tu štítnou žlázu řeší, tak nám říkala různé příznaky a opravdu u kocourka Vasilka to bylo tak, jak jsme zmínili tím dýcháním, tak je to jeden z těch příznaků. Je to dědeček, který už má nemocné ledviny, on má dokonce i útvar na štítné žláze a my jsme k sobě našli cestu, protože on to byl velký plašánek. Kdyby mu měl strejda Michal něco dát, tak on bude samozřejmě utíkat a nebude se chtít nechat chytit a já nevím co všechno. Ale my jsme navázali s dědečkem kontakt tak, že já mu dávám vlastně dvakrát denně do papání lék, který čekám vlastně, než on ho spapá. A tím jsme navázali kontakt a tím on se kamarádí a chodí za tetou a je to takový krásný. Takže víme, že se jakoby ztrácí chlapeček, že je stařinký, že jakoby sil ubývá a já nevím, co všechno, ale víme, že je tam ta vazba, že je to nádherný, že prostě vás vezme to zvířátko na milost po x letech soužití, je to taková paráda. No, ale ať už je zvířátko plaché nebo mazlivé, to je úplně jedno. Máme je všechny rádi a prostě tak to je. Takže Vasilek se loučí, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.